Tohle nedopadne dobře, borci, už teďka vím, co se stane. Já si myslím, že tohle je ten cíl. Teď bude sranda. Honzo, mě Jo, takže podle mě jako možná bys Cože, Richarde? Já bržím úplně jinde. Co chceš, Richarde? Hoši, hodně štěstí všem. že mě rotuje auto, štěstí, prostě Jo. Já nevím, co tě to mám říct, já s tím nic neudělám. Ale já nestojím na plynu nic? No, já nevím, já se to korze. On to přestaň ohlušovat. Tak to bylo pomalý. Je pozdě na to říct, že vůbec netuším, kde se brzdí první. Yes, takhle to chci, takhle to chci. Jácho, nemůžeš nás vytlačit ztratě. Já jsem Vletu jsme se. Vytlačoval, já jsem byl napravo. moc se omlouvám, pánové. Jácho, nemůžeš nás vytlačovat Mě ztratě. zatrfil. Já jsem doslova byl levýma kolama na trávě, protože si Já tam jsem tlačil. nikoho nevytlačoval, podle mě. Já si myslím, že mě na startu. On tam hlavně Lukáš Říkáš, vletěl v ale- první zatáčce s tím jako na vnitřek, víš? Jo, já nemluvím o tomhle. A ten předek má černý jak... Na tom bělém autě to je nádherně vidět. Nech, Jáchymek, Někdo tam byl na střeše hrozně. Kdo tam letí? letí Jáchym, něco si přejte. Hinku, počkej si na rovinku, já nemám problém tě pustit, vím, že jsi rychle. Jako ty jsi se vysekal? Tady se Jácha nevlez- byl, Jácha Já nevím, kde jsem. Já jsem na trati a mám po auto. Jak jim záhdí s tím týzu. Kamo, jak tady brzdí tenhle retard? Kdo to je přenou? Kulich? Protože A sakra. Já jsem byl u zdi, dostal jsem bump a vidím, že letí Audi. já jsem overtakenul Heniu. Ne, ty jsi mě dal bump do dveří a mě to poslal na zeď, ale Sorry, Lukáši, sorry, já se tím moc omlouvám. Borci, co to dobrý, bylo? okolo. Jdeme ty za mnou. Dojel jsem. Ne, já neříkám od tebe, já říkám, já jsem řekl od Richarda, já jsem řekl Jáchyma. Dojel jsem. Jo? Kam já nevím, co se prostě proletělo auto. Protože já jsem byl bok po boku s tebou a ty jsi do mě zatočil. Tlačil Mně mě do stěny. nepřišlo, že... Ne, já si tam vůbec neviděl, najednou si byl ve mně. No protože Lukáši, jsi proč tlačil, jsi tam no protože ty brzdil? jsi Vidíš tlačil to do před náma? stěny Vidíš to? a tím protože se tam byl tvůj bubnul do mě Karel s nějakým tím. způsobem. Dobrý, ne, A ty jsi do mě ťuknul Ne, a já nevím, jak mám to, já nevím, smlouvu, proč to nevadí. bylo, ale nějak to bylo. Já jsem... Víčo, já si myslím, že ti budu na brzdy. On se Karel vyboural a oni byli vedle sebe, stáli spolu. Tak ty vole, to nevím teda, či byla Ale chyba. jako, když Možná budu vidět, to že nebyla chyba, racing incident. neboj. Hej, uvidíme, třeba jsem to p***l, a teď jsem předjel omylem Ne, ale Honzu. já nedojdu kolo asi, já nemůžu zatočit doprava. A dobrý, zdá se, že Mergel je pomalej na rovince. Kolo, podle mě. Jo, Mergel je pomalý na rovince, chlapci, jo? To se mi možná líbí, ale teď zrovna ne. A zase, jelikož teďka už Audi naberu, že je víc vzadu, tak teďka máme v tuhle chvíli výhodu brzdama. Já nemám akcelerat, já mám prostě nula, já akcelerat tam vyloženě nula a neviděl jsem zatáčky předtím. Takže ty jsi brzdí? Jaká strategie? Ne. Jo, tak to jsem mu lízl, ale jako já už mám zničený auto natolik, že to je jedno. Já jsem v boxech, takže Jakože Poslední, ale repár tady nebo? ne, opravil se to. Jak to, že vidím už První auto? kolo mělo 3 minuty Au. skoro. Kamo. Že ne. Já už jsem někoho dojel. Richarde, nic si neviděl. No ty jsi nic neviděl. Že ne. Tady nebrzdí. Nic Ty nevidím. taky ne, že ne? V pohodě, Já- nemusíš to Já ani nevím, zkoušet, Ivar, tě nevím, o čem mluvím, protože se nic nestalo. Ano, nic se nestalo, ani jeden z nás to neviděl. Jo, na rozhodně, těch brzdách to pánové, prostě já brzdím s tak Richardem jedeme bezpečí a nic se neděje. Honzo, co takhle nedělat blbostí a dohnat Karla? Já nevím, ty na mě útočíš. Já jsem na tebe neutočil, já jsem se bránil. Ta pozice patří mě. Ne, Tak jsem si ji zamluvil dřív. ne, já jsem byl druhý, dokud ty ses nepostaral mimo teammate a tím ses nepostaral i o mě. Já se omlouvám, ale já jsem fakt nevěděl, že bude brzdit tady. Tak protože já jsem tam stál s Karlem. No jo, ale to jsem, že ho neviděl. No tak ale je to tvoje chyba, máš to očekávat. Karel byl nedostal No. kvalifikaci určitě. Kamo Lukáš, chudák Lukáš, ale co si bude No. ten na to No, a já doplatil jsem hrozně dojel. moc. A Honza dojel, počkej, jakože Honzo, jak... kde Úplně. stojíš? Honzo, kde stojíš? Já mám motor.
Já úplně se Honzo, dojel. kde stojíš? Kde seš? Tady, dobrý, je mimo tráč. OK, Hinku P3, P4, pojď. Dobrý. Beru. Tak jo, konec. To jsou budíky. A ne, kdo, ale dobrý, teď budou zase fungovat jeho brzdy. Pohodě, tady nebudu. Ty kámo, ne, sorry. Kamo, jak jsem mi mohl... Kamo! Ty jsi nevyžil motor! Já mám úplně zavěšení. Jo, vážně během jednoho kola se nám vyřadili 2 lidi z top 3. Jáchym 208, hezky. Čekám, on ta největší křehká Koukej Lukáš, ahoj Lukáši. Ahoj Honzíku. Vy jste oba dva v boxech? Jdu a doufej, že to do tebe nenarvu, protože můj volant je... Jo, Jako nejezdí před ním, nejezdí před ním. Sorry, to jsem byl já. No, byl jsi to ty. Co To je tak na 10 stalo? to je tak minimálně na 5 sekund, kámo. Na 5 možná jo, na 10 ne. Jo, A on Honzo, to se dobrá rozbil. čára před řetězkama. No nic. Richard udělal to stejný co já, úplně to stejný. A nechci nic říkat, ale asi jsem vyhrál. Teď chvíli vyhrál, teď Hyňa. Wellplayed, já bych to možná vyhrál, kdybych to do tebe neposlal, což byla kompletně Kámo, motivál. Hyňa možná ještě No. bude předete Jakimem, Jakim je za ním zatáčku. Škoda, že Ríša to... No, jenom na brzdu. To, no. Ne, to nemá No. šanci moc daleko, ale jakože Jo, reálně ale- 2 kola a předjel by tě. Hodně štěstí, pánové. Hodně štěstí. Štěstí. Hej, Lukino, nehnal bych se nikam. To jsem. Taky, že to nedělám, protože teď jsem viděl Jáchyma, jak... Jo, já jsem malo zaspěl skončil v Hyňovi. startu. Nebo kdo to Jo, je počkej, přede ty mnou. seš tady se mnou, nazdar. OK, Karla. Kamo, ne! Kdo Bylo to to- tady ten žlutej? To je David. To je David. Pole position na poslední- Aby mě vyblokoval. Že? Ty to zaplatil, aby mě vyblokoval, Borec. Pole position na poslední místo budeme vedli zatáčky, Já to dej. nechám, Super. ještě se to. Jako, Karel měl fakt hezký start. já budu vyčkávat, kluci, mě jasný, že aspoň jeden to nedá. Tak jo, mně se líbí, že tady glazujete Karla, kámo, přitom já jsem Kámo, první ale o ty skoro jsi tam sekundu úplně- už. No jo, ale ty nejseš Kámo, Karel. kdo tady jde? Co tady je ten Mergo přede mnou? To je Hyňa, on je hrozně Hyňa. pomalej. Jo, já Kámo, ty Mercedesy jsou jak rychlí. No, no třeba je hrozně pomalej. Muso, počkáš na rovinku, Já si prosím. počkám, Jsi měl já si úplně počkám. hrozný v pohodě. výjezd, Lukino. Dobře. Já to Děkuji. nebudu Proto. riskovat. Já už jsem Já se v si- prvním závodě vytrestal dost tím, když Ano. jsem měl tempo. Já jsem rád, že tady projedu sám na to, aby mě tady ještě někdo útočil, víš. Richard, hezky, hezky. Borci, hezky, neútočte na mě, jo? vole. Richarda si dáme přepod na zatáč, na rovince, není to Jo, dobrý nápad. Já taky neútočím na Hyňu, protože to je sebevražda. Hyňo, neskoušej to není dobrý nápad. Dobré, že teď můžu trošku zvolnit, protože stejně tady jedu. Kámo! Ríšo! Sorry, Jdeš? Richarde. No, Dobré. dobrý, Honzo, V že pohodě, jedeš. žiju. Tady nevím, koho jsem... Můj jediný, kdo z toho utrpěl, tak byl Hyňa. Je, Že se to- propasali za mě. Ale Sorry, Richarde, já jsem to je mi tam líto. jako trošičku dostal vedle mě, no. Lukáši, Bez toho aniž bych já Lukáši. chtěl. Jo, já jsem nemohl jak. Já jsem se Ne. stěpnul s Richardem. Já jsem to měl zejít na vnitřku, víš, já jsem neměl komu Jo, škodit. já to teď objel. Viděl Když někdo jste ztratil. to Achyma?
Jako já to liftuju, já se nechci totiž po druhé rozbít, víš? Já v pohodě. Hele, ani mě nepředjíždí, jako víš, že tě dám na brzda. Vím, ale tak jako nespomalím kvůli tomu. Ne, Honzo Pacha, on tě dají vnes z extrémní dálky a ubrzdí to. Jakože Pohoda. ne. Ne, nedaj mě tě. Já neplánu jako nějak... Bacha Je. na to, no. Ty vole, Honzo! Já jsem letěl, sorry, to byl obrubník. Jo, já jsem to viděl. Kamo, ale jako To tak- Ferrari na brzdí. kontroleru by si letěl ztratě, jakoby. Ne, a jsem Jako, sorry, já jsem to fakt nečekal, já jsem nečekal, že to tak odpálí. Lukine, co znamená mrtlej? Já jsem vyloženě Jakože letěl. jsem otočený a bacha, stojím tady na trati, jeďte kolem mě. No, Ne, ne, na tom Endurance Cup, že ne? S vícero kategoriema to bude stěny se super. nelízají. Ale dík někam. Hehehehe. Tak jsem neubrzdil Bentley, protože brzdí jak... Ne, Já jsem taky nevskakuj. nevynalezl, co to brzda ještě. Jedu. Honzíku, Žlutá kvůli já jsem komu? outside a ty si to zkus na ten inside, jo? Jo. Já jakoby volant zase nemám úplně rovně, Lukáš, takže tě tam nebudu úplně tlačit. Aha, jo, počkej. Tam jsem já, tam nemůžeš jet. Já mám dvě kola na trávě prakticky v tou dobu, takže... Aha jo, tak sorry, ok. Já jdu rovně, já jsem nezatočil ani. Jo, pojď. Jakože by spolu skill issue vody. Ještě od stejného člověka? Ty vole. No Karle čekám Bacha, od tebe, Karle Bacha. že od stejného člověka. Kadet, prosím. Ty jsi to projel! Já Jak jsem jsi to- to driftoval! Jak? Já jsem si myslel, já jsem to schválně více zabrzdil, protože jsem si říkal, on se stejně roztočí, takže pohoda. Ne, kámo, ten Magor to projel. O, a já jsem v karu. A já zpomaluju, protože... Jo, dobrý. Kamo, já jsem věděl, že stejně ho předjedu. Jo, dobrý, ty jsi tě jenom bapnul. A tak jako... Borec tady udělal takovou helikoptéru. Ale hele, to BOPčko bude na každou trať jiný, což znamená, že v nějaký trati to třeba bude vyhovovat jiným autům a v nějaký zase jiný. Jo, to bude sranda. Bude to rozhodně férovější, Je zatím to takhle, vypadá, takže že by to mohlo být počkat, férový. a když chceš shareovat to BOP, Nevím, až Lukáš ono by se udělá, s tím tak vám hodilo ho totiž, pošle. jako, chápeš, praktisovat. Hej Lukáš, Jasně, jestli jasně, to tak- pošli rovnou ne mě, ale rovnou, nebo prvně mě, samozřejmě, nebo do močetu, No, OK, a ale pak bych řekl. dělali jsme tam ještě včera večer úpravy, tak Jo, jako tak co jo. byste dneska nacvičili, jakože... Jo, tak však může... Pánové, tak dobrý ty závod, druhý Mustang úpravy si One můžu Two. udělat... Ne! Ale dobrý, já mám druhý pódium, já jsem spokojený. Já Já mám bych druhý měl, body. kámo, hej, já jsem strašný vůl, já jsem to prostě dvakrát poslal do Zín, aby byl fakt jako na tom hodně dobře. ale to už jako je skill issue, sorry, no sorry. No, Jako- je- Hej Lukáš, vrací, Lukino, karma pošleš mě funguje. pak, Lukino, pošleš mě pak Airplay. Karma za co? Jasně, že ti pošleš, že ti ho pošlu. Karma za to, že mě sejmul Lukáš předtím a já jsem vyhrál. Teď. Jo, na to se teď podíváme, protože mě upřímně zajímá. Jo, Kamo, pošleš mě ho tak rovnou, dobrý. to je Airplay. Pošlu ti ho rovnou, Dám počkej, ho jak já to. to musím Merkvada. líbnout. Nula, Merkvadas. Počkej, můžu to líbnout, že jo? Jo, Tak jo, vidím.